akce. Sedneme si k sobě a budeme sdílet, co je jen představa a co skutečně zůstává. Na konci dne si dáme práci, říci, co máme a co se ztrácí, co nechal den za sebou, kam nás sny zavedou najednou. Naše těla vezme proud z břehu svých, vystoupí najednou šíl. Jejich těla nestačí, staky se rozletí, staky se rozletí. Vrací, čeho se máme vzdát a co si